Takže čau lidi, já jsem Denis a vítejte u nového videa. A v dnešním videu si zahrajeme po dlouhé době zase Shrek v Backrooms. Přidali tady toho hrozně moc, třeba Redeem Codes. O to teďka nechci, já si hlavně chci zaspinovat. Spinnu si. O, škoda, mohlo tam být Legendary. Dostanu nějakou zbraň, jo? Brokovnice, teď to můžu najít doslova. O, 25 RS, no tak to nechci. To je moc drahý. No, zkusil bych jako zabít co nejvíc entit. Jestli tady nějaký budou vůbec. Tu dobu, co jsem to hrál naposledy, proběhlo miliarda updateů. Co to je? Osel, osel, ne, oslíku, nech mě bejt. Vrať se zpátky do pohádky, jo? Tak asi ne. Já nemám žádnou brokovnici, když jsem si vytočil. Co to je? To je nějaká pistol. Jako nevím, proč ale mám 50 životů. No, on mi dal nějaký životy. Jako mohl bych si dát oblek, no. Docela to bolelo. Ne, ono ne, znova. Yes, zabili jste oslíka. Zabili jste oslíka, tak je to dobře. Ok, já jdu tady zkusit najít nějakou jinou entitu, jestli tady je jenom oslík. Jako, ne, neměl by. Neměl by a taky, že není. Jenom prostě se mi to nechce moc hledat, no. Prohledám kabinu. Železo, no, to mi je asi k něčemu. What? To jde prolézt! Jo, ale já vím, že to jde prolézt. Tam nějaká místnost. Jak se tam dostat? Počkej! Já myslím, že to nejde! Počkej, ale já myslím, že se tam nejde dostat. A ono jde? Aha. Já myslím, že se tam nejde prorvat. Zkusíme tady ještě něco jako najít. No. Musíme jít asi podle šipek. Nebo nevím, co tady v téhle hře ještě můžeme dělat. Zkusíme jít zase podle šipek. Ale cíl je jasný. Jsem zase na jiném účtě než minule. Takže cíl je jasný. Dostat se zase do levelu 2, jako v minulém díle.
Oni tady ale ty šipky asi dřív ani nebyly. No, perníček. Žádnej perníček. Exit! Hezky! Jako dali jsme to. Třeba mám najít klíč, který je hned tady pod náma. A zkusíme tady něco otevřít, jestli se aspoň dostaneme do pool rooms. Jo! Já jsem našel hned první dveře. Lidi, jaká je na to šance? No, tak jsme se dostali do pool. Haló? Aha, mně se něco stalo asi ze hrou. Tak lidi, no, stalo se mi něco ze hrou, no. Jako chtěl jsem jí dohrát, ale asi to nejde. Tak lidi, tak asi to vypadá, že jsme na konci videa. Já doufám, že jste si to užili, já taky. A zase u dalšího videa. Zatím čau.